Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama mladé ženy toužící po velké lásce. Komedii o Ginovi Sláve, který dokáže splnit každé přání. Nebo drama dívky, která vcele vzpomíná na první lásku. Noční motýl, hop, a je tu Lidoop, a nebo Láska neláskavá. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na cs.film.joj.cz.